Láďa. A tohle je Zuzka, která nic neumí. Jo, Vítejte. Vidíš, jak to jde. Vítejte na webu Knírek, kde sponzorujeme jen my sami sebe. A teďka vám ukážeme to, co jsme vždycky chtěli. Žábu s knírkem! Prosím o dramatickou hudbu a přivítejte tu žábu s knírkem! Žábo, buď hrdá, můžeme te nominovat na zvíře s knírkem. Co to spadlo? A mycí pásku! A bydlo! A mycí pásku! Pardon! Kde jsou nůžky? Nůžky! Ten dramatický výkon, to není třeba děkovat, já vím. Žába nemá knírek! To je jedno. Já mám knírek, sluším v každých ohledech. Já vím. Tak. Teďka bychom dělali to, co nikde nenajdete. Nekoukej se z toho okna, koukej se tam. Vidíš, jak to jde. Takže. Tak vám ukážeme to, co můžete vidět teďka na obrázku. Co je? Je tady zima. Aha, tak já si vezmu svetr. Teďka jdeme kreslit ty vajíčka. První Adélka. Tak jo, jenom chvilku strpení. Takže, k tomu, abyste namalovali pořádně dobrý, ale dobrý vajce, potřebujete tuhle tušku a tohle vejce. A co vlastně budeme dělat? Ukaž nám na obrázku, jak jsme vám slíbili. Toto se koukejte, vajce s knírkem. Ano, ano. Dobře. A, tak jo, jde se malovat. Vytáhnu tušku a jde se začít malovat. Já to namaluju takhle, mě to baví víc takhle. Tak. Musíš mi stát za zádama. Ano. Chvilinku jen stopneme, než to vybarví. A tady vidíte můj hotový knírek. Se mnou Olé. Já vím, úžasný knírek. A teďka si to vem a budu kreslit já vajíčko. Jo, jasný. No. Další vajíčko. To bude zábavy. A jo. Malinko vrátíme. Přiblížíme. Počkej, já se jen kouknu na obrázek. Ježíš, dělej. Já chci vidět, který knírek budu dělat. O, ano. Tak jo, přibližujeme. Budeme z pohledu Zuzky. Nevidím! Ale to máš jedna. No. Už to máš. Ne. Už to máš. Jo. Už to máš. Už to máš. Páni a dámové, tady máte naprostý příklad toho, čemu se říká loudavost. To. To neřeš. Tak. Do štítku. Tak. A zde je můj výtvor. Tu vajce s knírkem. Tu vajce s knírkem. No jo, ale co tak s tím budeme dělat? Já mám nápad. Co jste se rozblesklo? Vidíte mého Olé vajcu? Tak se koukej. Tahle jsem mračna. Děti se nesmí koukat. A je to válka plišáků. Jo, teďka bude nějaká válka plišáků, ale že prostě bude nějaká bitka. Ale většina lidí to nebaví. Tak koukat se na tohleto. Takže to stopneme a pak vám řekneme, Kdo vyhrál.
kdo vyhrál. Víte? Takže, Jde se bojovat. Teď uvidíte kousek té demolice, alias ukázky záhadné plišákové bitvy. Lidské štíty! Lidské štíty! Dívíte se, proč jsem smutná? Stavují se totiž nad mým obličejem mračna. Takhle vypadá můj obličej, než ho Zuzka znetvoří svým šmáranicemi. Ona totiž dělá, když si vezme své malovátka, tak dělá já se bojím! A to je vše. Za chvíli vám ukážeme ukázku mého obličeje po znetvoření. Jdu si sednout. Už se těším. Ahoj, takže tady sedím na tomto křesle, to je křeslo, na kterým mě Zuzka znetvoří a ten, kdo mě má rád, ať mu tečou slzy a ten, kdo má rád Zuzku, ať se gebí. Takže a dále uvidíte kousek z toho, jak by se to dalo říct, z toho, co mi Zuzka udělá. Takže můžeme začít. Zavři oči. Ne! Tak dobře. Použij toto. Nevím, co to je. Je to totiž Ági. Vykreslí na nos. Tak. 10. Můžu pod celým obličej, fakt? Jo, ale ať to nemám celý, ať to jde smejt. Tak dobře pusu. To je sranda. Díky, že jsi mi na tento nápad přivedla. Není zač. To byla taky sázka. Jak jste viděli kousek ukázky? Jestli ze mě uděláš prtku, zabiju tě. Mám to v puse. Dobrou chuť. Fakt jí to chutná, jo? Ne. Jsem se dívala. Už pro tebe jedou. Slyším taky venku sanitku. Tady jsem. Tady jsem. Vypadáš jako London Tiptonová. V tom dílu vitamíny, chytramíny. Dones ještě víc toho parfému. Nebo... Ty se slíbala s klaunem. Ale já ne! Já se s klaunem nelíbala, to ona mě chce znetvořit. Prosím, ať nebere růžovou, prosím, ať nebere růžovou. Ať tě zabiju! Dej normálně oči, dej normálně oči. Udělej to blížkování. Snad to fakt bude snajít, hele. Já papu. Ona si to zpívá. Tak. Nedělej ze mě šprta. Neboj. Šprt z tebe nebude. To jsem ráda. Ty si taky u toho zpíváš. Diváci, jestli se nudíte jako já, za chvíli přejdeme na novou situaci, nebojte. Jenom se dokoukejte na to, co ze mě za chvíli zbude, protože z ní asi nic nezbude. Už to máš hotový? Ne. To si ze mě děláš srandu. Ne. Víte, jaký to je v mý situaci teďka? Ani se neptejte. Nikdy nenechte svou kamarádku, ani tu, co s vámi dělá ve show, aby vám malovala na obličej. Myslím si, že jí bylo to jedno. Doufám pořád tvá kamarádka. Uvidí se. Oh. Jo, seš. Jupi. Já neusnula, jenom mě to nudí. No. Nedělej mi tam blesky jako Lady Gaga. To mě uděláš ty, že jo? Až příště ona prohraje, udělá mi tam něco hnusného. Květíčky a srdíčka. Fuj. A nebo ji namaluju celou černou. Ty květíčky a srdíčka vedou. Ne! Takže vy, diváci, byste mohli udělat fakt
uděláme, když budete chtít, uděláme soutěž. Co Zuzce mám namalovat na obličej? Srdíčka, kytičky nebo černý obličej? Jo, napište to do komentářů. Jo. Ty srdíčka, jestli nebudete hlasovat, bude zle. Hlasujte pro ty srdíčka, kytičky, tak nám nemá rád. Pšt. Už to máš hotový! Ne. Víš o tom, že já teďka trpím. A teďka vám řeknu nějaké drby. U nás ve třídě se rozezněla taková menší zpráva. 2 kluci udělali školní noviny, nevím proč. No ale povedlo se jim to, ale pak dali vtipy a pak asi 2 stránky o pejskách. No, divný. Ale ta první stránka se mi líbila, protože tam byly drby a fotka. Ale neříkej, jaké drby. To se mi nechce, protože bych se asi pobila. Uděláš ze mě Číňanku a zabiju tě. Mě celkem překvapuje, že ještě nevíš, jak něco dělám. Knírek. Nebo tady mají já? Nemáš tady černou ani hnědou. No, hnědou vlastně. Jo. A to je ta panenka, to je ta panenka, to je ta panenka. Má to přibližně něco jako panenka, ale ty tady takovou... Ať to nejsou růžový, ať tam není růžová. Je tam už růžová. Diváci, jestli mě máte rádi, tak strádejte. Ach jo, to trvá. Už to máš? Skoro. Zuzko, ty jsi na tom hezky vyřádila. Skoro. To si ze mě děláš srandu. Počkej. Ne, měla jsem udělat červený. Cože? Ne, ale není to červený. Teda něco. Ne, nakloň se na kameru. Nech to. Nenechej na mě, já potřebuji klid. Abyste neměla šťástí. Aha, ty ze mě děláš klauna. Trefla. Cože? A diváci, je to fakt tak hrozný. Zuzko, řekni, že ne. No vidíš. Jestli jo, tak tě zmlátím. Nebojte, Zuzka nebude střádat. My u nás ve třídě máme tak trošku jednoho kluka. Nebudu říkat žádné jméno, jenom řeknu. Jestli to rozluštíte. A kde je ten stůl? Nerozluštíte. Ježišimarja, to trvá. Už to máš? Řekni, že jo. Ano. Tak jo, minutku kouknu se do zrcadla. Diváci, tak to fakt jsem vypadat nikdy nechtěla. Chcete vidět, jak teďka vypadá? Koukejte, já se chucený obličej a ona se raduje. I když ta rytinka je fakt sexy, že ano? Tak to by... Ještě něco! Já se na ně ani nemůžu kouknout. Hej, ta tvá malba trvala 7 minut a půl. Takže... Tvá malba bude trvat minut. A teďka vám Zuzka řekne soutěžní otázku. Napište nám do vzkazu, co si myslíte, že je toto. A na jaké stránce to je? Na knírky.vbs.cz, jo? Takže knírky.vbs.cz, jo? Tak jo. Čau. A pro tentokrát se s váma loučí, ale to není poslední díl, budete jich ještě milion. Pro tentokrát se s váma loučí Áďa, Husá a Prdlá Zuzka. Husá. V příštím díle budeme dělat mnoho dalších prdlých věcí. Pokud Tajta něco vymyslí, vy?